Co jste zač? A kdo jste vy? Co jste zač, lidi? Co se to tu sakra... Au! Podle mě nás ta hra v cuce. Proboha, Fridž? Jo, jsem Fridž, kdo jsi ty? To jsem já, Spencer. Marta? Jo. Stali jsme se těmi vybranými avatary. Takže já jsem... Bethany? Jsem tlustej obstarožní chlap. Letos o Vánocích. To přece není možný. Lidi, jak se dostaneme domů? Tohle je video, takže všichni máme zvláštní schopnosti. Přednosti? Neskrotná síla. Sakra, to je teda chlapák. Já tu hru nesnáším. Všichni pryč! Pokud uvízneme v Jumanji, můžeme zemřít. Varuju vás, asi mám fakt silný úder. Tak to je šílený. Jumanji, vítejte v džungli. Nechtej, aby ti mínový tělo nařezalo. Proč to neskusíš? Co to bylo? Brzy v kinech.